Dobrý den! Od 1. prosince 2025 spouštíme online streamy, rozhovory se zajímavými lidmi. Tyto rozhovory budeme realizovat v 69 jazycích. V současné době probíhají nábory a proškolení moderátorů. Pokud se chcete stát moderátorem, kontaktujte nás. Naše streamy budou mít 3 zajímavosti. A. Náš host bude vysílat ze svého oblíbeného místa, domu, kanceláře nebo pláže. Tato strategie nám umožní efektivně oslovit zajímavé hosty kdekoliv na světě, kteří budou vysílat z místa, které mají rádi. B. V průběhu online streamu bude probíhat soutěžní otázka pro diváky. Diváci mohou v průběhu online streamu hlasovat o zajímavé ceny. Hlasování si můžete již dnes vyzkoušet v odkazu QR kód nebo v odkaze pod videem. C. Každý účastník hlasování získá naší knihu zdarma. Již dnes připravujeme úvodní znělky, které jako první uvidíte. Online stream Form Vote. Datum pondělí 1. prosince 2025 v 19 hodin. Čas New York. Čas ve vašem městě si ověřte na Time Is. Moderátorem bude Petr Novak. Hostem bude zpěvačka Tin. Soutěžíme o vstupenku na koncert v hodnotě $100. Výherce bude vylosován na konci online streamu. Již dnes je spuštěno hlasování. Odkaz na hlasování najdete v QR kódu a nebo v odkazu pod videem. Co děláme? Naše společnost provozuje online hlasující formuláře, které mají velké uplatnění v oblasti obchodu a marketingu na celém světě. Doporučujeme vám přečíst naší knihu, která vyšla v 69 jazycích. Pro koho je určena naše hlasující aplikace? A. Pro zadavatele hlasujících formulářů, zástupci firem, média. B. Pro účastníky hlasování, kteří chtějí soutěžit o zajímavé ceny. C. Pro investory, mezi které patří malí, střední i velcí partneři, kteří nás podporují a náš cíl je vstoupit na burzu Nasdaq. Pokud máte zájem o více informací o nás, kontaktujte nás. Jaké hosty si zveme do našeho pořadu? Zajímavé osobnosti z oblasti kultury, sportu, podnikání i jiných oborů.